Kolos přišel do mentalitě až po té, co Petrmo sečel na trase po Pardubice. Brendo, Vyskáček se stále nezvedá ve své obrané třetině, stále na čtyřech. Poté, co vlastně posílil Fuchs obrané třetiny, tak došlo ke střetu s jedním z pardubických hráčů. A nevím, možná, že koleno nebo koňar se nemyslel. A nevím, co to bude, nebo vstupování. Tím jako jediný obránce dokázal v téhle sérii skorovat, jak Vyskáček. Na volbou na 1-1 v prvním utkání. Dej to uvidíme to. A dej to hrání. Z tohoto pohledu jsme nepoznali, kdo z pardubických.